But if you close your eyes. OK, takže čau to lidi, vítám vás u dalšího videa. Po dlouhé době u videa ze hry Battlefield 1. Dneska bychom si mohli dát nějaký ten Conquest, který jsme ještě teda nahráli. Spočívá to v tom, že se hraju teda na dva týmy. A je teda největší mapa, co je ze všech jakoby těch modů. A spoustu pointů a obsazujem pointy, no ukážem si to teda za chvíli, takže se ozvu až jak budu ve hře, tak zatím čus. Tak jo, načetla nám nějaká mapa, teďka se teda připojíme do nějaké squady. A mapa teda už nějakou tu dobu běží, ale tak to nevadí. Tuhle tu mapu už myslím, že jsme hráli, ale... A nehráli už jsme Conquest? Ne, myslím, že ne, to je jedno. Tak vezmeme si třeba koně a spavneme se. Jinak teda nehrál jsem to fakt dost dlouho. Teďka naposledy jsem se díval, že byl nějaký 13 GB update, tak jsem to zapl, že jo. A byly přidané teda nějaké nové skiny, nějaké nové mapy a tak. Tak vezmeme si nůž na něho. Výborně. Jaj, on neumí plavat, nevadí, vezmeme si ho znova. Tak. Jinak teda chtěl bych se vám omluvit za to, jak jsem byl teďka poslední dobou aktivní, ale... je to tak, že teďka jsme měli vlastně adapťák. A potom jsem byl nemocný nějakou dobu. Ještě teď jsem. Tak trošku. A... Nějak se mi nechtělo točit, takže... Takže snad mě omluvíte, no. Snad to tolik nevadí. Já si jenom teda akorát snížím zvuky, protože se vůbec neslyším a je to dost na nic. No, nějak tak. Tak, oživili mě, tak si rychle přebiju. Tak to nevím ani co je za zbraň, to je nějaká z toho... Z toho jakoby z těch koní, když jdete na toho koně, tak dostanete takovou. Je tu ammo a život, jasný. To střelí to? Asi ne, že? Asi ne. Tak tady. Wow. Tak, jdeme teda na Bčko, máme označené Bčko. Tak zkusíme obsadit Bčko. Jinak teda vyhrajem až jak dosáhnem 1000 pointů. Tak. Jde to takhle obrátit? Nejde, tak to je na nic. Rychle. Proč to nešlo? Sakra. Nějaký Čech, nějaký CZ, drtič CZ mě zabil. Tak tady se teda spavnem, ale scouta nechci, vezmu si třeba assault. Protože se mi celkem zalíbil tady ten AT Rocket Gun. Tady tahle ta věcička. Já vám to teda nevím, jestli už jsem to ukazoval, nejspíš jo. Tak vezmeme tady loď třeba. Tak ne, tak jo. Tak. A ona má jenom 11 HP, tak to musím rychle obět. A teď jdem teda na Cčko, a oni už ho obsazujou, tak to tam nemusím jezdit. Jo, právě jsem se zasekl. Tak teda zkusím rovnou na Fko. Ten je můj. Zkusím tam random hodit nějaký granát. Nejspíš nic. Zatím teda vyhrávají a většinou to je teda teď, že když někdo vyhrává, tak většinou už se teda neotočí. Ani když teda dostaneme nějakou tu vzducholoď nebo ten obrněný vlak nebo tak. Tak žádný tank, žádné letadlo není, tak není volné, tak se normálně spawneme tady. A půjde mi to tady? Asi ne, co? Tak si to oběhnu.
selka, že za mnou běží nějaký enemy. Tak tady bych už měl vyskočit. Je tu někdo? Není. Není, tak obsadíme dečko. Dneska teda to bude další let's play, nebo gameplay, protože Conquest není dlouho. Umře, umře. Já tam zkusím tak nějak, a mám kill assist, takže ho už asi zabere. Ale i tak bych se tam rád kouknul. Jo, oni už tu jsou. Pojď, pojď, výborně. Tak, dečko máme. Dečko máme obsazené. Tak teďka je na řadě Bčko, nám zase vzali. Pardon. Teďka možná budu tak trošku kašlat. Takže jdeme na to Bčko. Mám teda tady ještě jeden antitankový granát. Protitankový teda. Tady bych si mohl takhle lehnout hezky. A tam ty dva třeba sejmout. Ne, utekl a navíc jsem se nestrfil. Tak teď snad, možná. Krásně se mi zastavil. Zaběhu. Za 36. Tak mám poslední náboj. Zatím nikoho nevidím teda. Tamhle je někdo. To jsem asi přestřelil, jo. Tak, už nám zase beru i Cčko. Tak nějak zkusím naházet všechno, co mám. Enemy hit 110, OK. Tady je gas, takže si dáme masku. Je tu někdo? Nejspíš ne. Tak, počkám až ten... Výborně. Masku mužská může jít dolů. Tak a už mám zase granát. Sakra, to je. Všude jsou. Byl tu teďka jeden medic, ale... Hele, zase nějaký vlach CZ, ty, kolik jich tu je? No, zase žádný nic valného. Teďka někdo vzal koně, to bych si stejně nevzal, ale... Bčko, Cčko, všechno obsadili, tak zkusím teda Ačko. A nějak podle toho tady popřeží, nebo tak se zkusím dostat... na Ačko, ale tady ještě si zkusím teda... jen tak... vystřelit. Jestli se mi... Počkej, tady je... Kde je to Ačko? Aha, já jsem teď na Ačku, dobré, takže to bylo Bčko. No, tak to jsem asi neměl moc šanci ani nikoho strefit, je fakt náhoda. Tady jdu teda s dvěma. Ale já půjdu na ten Cčko, protože je jakoby označené od toho... A teďka máme to Dreadnought, nebo jak se to čte, to je jakoby naše loď, ještě jsem zapomněl, že na nějakých mapách je to vlastně voda a prostě nějaká bojová loď tady připluje, že jo. A teď bych se na ně mohl, jako kdybych umřel, tak spavnout, tam už je vzadu, ale já teda zůstanu tady. Tak, na Bčku nikdo není, takže jenom chvilku počkám, než obsadíme Bčko. A, oh, sakra, Lidl mě zabil. Tak zkusím teda aspoň jednou na tu loď, že by. A tady je tank volný, tak to si dáme tank. Nejradši mám teda ten heavy tank, který... No, prostě mám ho nejradši, no. Tak. Cčko, to už bereme. Tam ani ještě nestihnu dojet. Tak rovnou bych mohl jet na... Na Dčko ne, to je nahoře. Tak zkusím Ečko nebo Fko. Ečko je. Ečko je. Nevím. Uvidíme.
Zkusím tady nabrat pár lidí, už tam mám jednoho. Že bych tam vjel mezi ně přímo. Na to Ečko. Tam už po mně nějací střílí. To bylo trošku výš, než jsem chtěl. Squad XP boost expired, ok. Tak, kde se tady jede? Že by tu dma? Kdo po mně střílí? Asi se otočím. Sakra, kde je? Sakra. Tam byl. Tak rychle to opravím. Snad to stihnu. Ještě jednou, tam už někdo jede, rychle. To je vedle. To už asi ho nahytnu, nevadí. Utekl. Tak, nabiju se mezi tím. A tady už taky jsou nějací. Další CZ, to jo. Projedu to tady? Měl bych. Jo. Tak. Je tam někdo? Je tam někdo. A dva tam byli. A tady třetí, hele. Ty jo, těch tam je. Opravíme rychle. Tak, výborně. Tak taky výhoda toho tanku je, že takhle hodí smoke a teď můžu vlastně se opravit, protože mě nevidí, ale jako kdyby někdo střelil do toho smoku, tak si myslím, že jakoby se trefí, no, takže je to takové ani ne plus, ani ne minus, no. Tak projedu to tady tudma, jestli tady náhodou nikdo není. Zdá se, že tady ne. Jo. 360 a vrátíme se teda zpátky. Je to takové nudnější s tím tankem, no, ale tak... Když už ho mám, tak... Tak je to... Výhoda samozřejmě mít tank, že jo, a když jste třeba scout a nemáte ty K-bullets, které prorazí ten pancíř trošku, když se strefíte na správné místo, tak nemáte šanci, že jo, vůbec. Ten granát udělá minimální damage, který má u sebe každý. Ten protitankovej, ten už by mohl udělat větší damage. A co se to sakra? Dobrý. Tak to tady projedeme trošku tou vodou, snad nějak nezapadnu nebo něco. Ale přejedu ho? Ne. Kde zas? Kde tam? Jo, lol. Sakra, zabijte ho. Ale on mě opravuje ten smoke i nebo... Někdo mě opravuje? Aha, jo, někdo mě opravuje, výborně. To mi dost pomůže. Tady je něco, nevím co. A tak vystřelím tam. Light tank, tak to bude. Výborně. A tam nahoře po mně střílej. No jo. Ještě strefím někoho. Sakra, to je špatný. To je hodně špatný. Zdrhám. Tak, jo, zastal mě. Tak, jak jsme na tom se skoro 9-5. To je celkem fajn, na to, že jsem po dlouhé době hrál, jakoby. Tak, kam bychom mohli... Ta loď už teda asi zmizla, takže asi už ji zničili, nejspíš. Tak třeba... To F-ko. Spaneme se tady na... našeho skváda.
Tam dohodím, pochybuju, ale jo. Půjde to? No tak. Tak ne, asi nepůjde. Jenem hit 60, asi někdo do toho granátu se připojil. Light anti-tank grenade. To ani nevím, že je. Tak F-ko už teda bereme. Takže tam už nemá cenu se spawnovat, ale beru nám C-čko, takže půjdu se tam podívat, jak to tam vypadá. Jej, tu je tank. Rychle. To je špatný, jo. Proti tanku žádná šance, když si mě všimne, no. Tak tahle, tady máme další tank a tentokrát bych teda zkusil artillery track, což je taky dost super. Je to teda pro jednoho a buď to má tady normální ty, anebo takové, jak jsem měl u minulého tanku, jak bylo. A potom ještě také mini, když zmáčknu čtverku. Tak tady bych mohl vzít. Střílej. Všiml si mě, to je špatné, to je hodně špatné. Ještě jedna střela a pryč. Tak. Proč jsem vstal? On mě viděl. Tak a budu doufat, že mě nenajde. Alespoň do té doby, než se nějak vzdálí. Tam je další, viděl jsem ho. Ale tak nebudu se tady krčit ve křoví, že jo? Jdeme do boje. Sakra, kolik to dává? 8? Dobře, no. Už teda prohráváme o dost, za chvilku teda to prohraný, tak jsou to 3 koně, tak aspoň ještě teda párkrát zkusím. Všichni jsou tady, ty nahoře na Ečku a na Fku. A já tady jako skoro jediný zkouším nějak bránit tady ty 3 pointy. Easy, tam je. Co to? Oni mají letadlo? Aha, oni tu můžou být i letadlo. Sakra. Kde je? Já tě vidím. Ještě jeden hit, prosím. Prosím. Yes. Mám malo HP, stínu naskočit na toho koně a utéct? Můžu to zkusit. Jeď. Tak pojďte. Jo, dobře. Tak to jsem nějak... A teďka zmizlo letadlo. Nebo aspoň, jestli teda jsem dobře viděl. To je jedno. Už teda zbývá jenom 20 pointů, tak ještě tady se teda zkusím spadnout do tanku a ještě akorát pár nějakých těch killů teda zkusit. Vyhantit. Ten už je mrtvej. Ne, já nechci zpátky dovnitř, já jsem chtěl vylézt. Tak ještě vyhážu všechny granáty, kdyby náhodou... Co, on už vybuchl? Cože? Jak mohl vybouchnout? Asi z té vody, ty jo. Tak, prohráli jsme. No tak tentokrát to moc nevyšlo, nevadí. Ještě teda, až jak se tady ukáže to skore a všechno, tak potom půjdeme do menu a mám ještě tady nějaké ty skraby, které jsou jakoby tahle měna v téhle hře. A mám jich dost na otevření té nejlepší casey, takže něco si otevřeme. A snad padne něco dobrýho, no. Takže tady je teďka nejlepší squad. Dostali jsme teda preset skrabu, což je daily reward.
ještě něco. Tady tohle co se vám vždycky načítá a až jak to bude, tak dostanete jakoby free tohle z tu caseu. Tak continue a měl jsem dát quit, no, nevadí, tak teď. Ale nemusím, dám si tady. A mám teda 955 scrubu a otevřeme si tady tuhle za 900. Je tu teda dost věcí, chtěl bych teda tady tohle z toho a to je super rare, takže nevím. Tady tohle to už mám, myslím, a jinak nemám nic, takže to koupím a užijte si animaci. Tak, pojď, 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 pojď. Co to je? Perino, model 1908, Copperhead, Legendary, Ani nevím, na co to je. Jasně, XP boost. Ukaž, co to je, ty. LMG. Perino model 1908, tak to se podívám. Co to sakra má být? A mě už načítá další mapa. No dobrý, tak potom, tak teda se uvidíme za sekundu. Uvidíme, neuvidíme, uslyšíme se za sekundu. Tak jo, tak teda podíváme se, co jsem to teda ulovil. Jak se to jmenovalo? Už nevím. Ale tady to nejspíš nevidím. Nějaký Peperin nebo něco takového, ne to bylo. Tady, Peperino model 1908. A já to ani nemůžu mít. Equipped with your device. No, netuším, co to je. Netuším, jak to můžu získat. Kdybyste někdo věděli, tak mi to napište dolů do komentářů. Jestli jste to vůbec dokoukali až tady do konce. Jestli jo, tak jsem rád samozřejmě. Tak jo, tak tohle z toho teda bude konec tohohle z toho videa. Jestli jste si ho užili, tak dejte like, po případě napište komentář. Já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa. Čus. Wrist so icy, wonder why she like me, bitch, I'm drowning.